vernisáži v muzejním a galerijním centru zámku Žerotínu ve Valašském Meziříčí byla zahájena výstava fotografií Jakuba Sobotky a norského autora Knuta Bry. Vystavuju tady černobílé portréty tanečníků ze skupiny Justrumk & Company a 420 People, skupiny z Norska a z České republiky. Oni letos vystupují na festivalu Tanec Valmes a já jsem vymyslel takový koncept, že je představím divákům, se pokusím představit je pomocí jejich portrétů. S každým z tanečníků strávil Sobotka hodinu až dvě v ateliéru a pokusil se je zachytit bez kostýmu a tanečních rolí tak, aby vynikly jednotlivé osobnosti. Oni už ty fotky viděli nebo je uvidí až na festivalu? Někteří ano, někteří ne. Fotky jsem jim v malém náhledu poslal, někteří se mi k ním vyjadřovali, někteří ne, ale je zajímavé, že ti, se kterými ta komunikace je intenzivnější, tak ukázali na ty fotky, které jsem si vybral já, že chci tady vystavovat, že se v nich vidí, takže myslím, že jsme naladěni na stejnou notu. Festival Tanec Valmes proběhne ve Valašském Meziříčí a Zašové od 5. do 7. června. Ještě před začátkem připravují pořadatelé další doprovodné akce, například výstavu, která představí 8letou historii festivalu a výukové hodiny vedené světově uznávanými lektory. Workshopy pro zájemce z řad veřejnosti, pro studenty tanečních konzervatoří. Workshopy povedou jak norští umělci z Jostrom Company, tak umělci ze 420 People. Kromě norských a pražských tanečníků vystoupí ve Valašském Meziříčí také členové Národního divadla Moravskoslezského. Festival je podpořen grantem z Islandu, Lichtenštejnska a Norska.